Matý, přečteš mi prosím pohádku? Kterou? Tuhle? Tu ne. Tu jsme četli minule. Tak kterou? Tuhle. Smuteční vrba. Dobře. Byla nebyla jedna malá holčička. Jako miminko jí přinesla, jak už to tak s holkama bývá, vrána. Kluky totiž nosí čáp. Jo, já vím, Vendul. Takže jí přinesla vrána. Uložila ji do kolébky a od té doby byla malá holčička štěstím celého domu. Jak vypadala? Měla třeba modré vlasy? Třeba. Měla radosti na rozdávání a chtěla všechny rozveselit. Jednoho dne si hrála na dvorku, když tu k ní přiletla vrána. Proč? Asi si chtěla hrát. Chvilku potom se objevila další vrána a další. Holčička se jich nebála, ba naopak. Stali se z nich nerozluční přátelé. Tak maličká holčička spokojeně vyrostla trochu větší holčičku. Jednoho dne se vydala na procházku. Šla, až došla ke staré vrbě, kde sedělo pár starších dětí. Vypadaly smutně a znuděně, tak je chtěla rozveselit. Bohužel tyto děti nebyly hodné děti. Mohly je rozveselit jedině posměch. Holčička byla moc malá, aby chápala, že to není jen legrace. Starší děti z ní ze začátku měly akorát legraci a opravdu je to bavilo. Ale koho by bavilo si dělat srandu někoho, komu je to jedno. Dny plynuly a holčička stále chodívala k vrbě za dětmi. Děti ji ale začaly ignorovat. Říkali si, že když ji začnou ignorovat, třeba jí to přestane bavit a dá jim pokoj. Ale holčička se nedala. Nebylo nic, co by jí odradilo, a tak další den přišla znovu. Děti byly její snahou rozlobené. Pro ně samotné bylo nepředstavitelné vydržet u něčeho tak dlouho a tak už to dál nemohli vydržet. Začali po holčičce házet kameny, aby ji odehnali. Když holčičku minuli první kameny z koruny vrby, slétlo hyno vran a jalo se bránit svojí kamarádku. Vrány by je rozklovaly docela, kdyby je holčička nepřevala svým pláčem. Holčička si uvědomila, že jí vrány chtěly jen bránit. Její ryzí srdce zaplakalo, čerdalo a malá holčička se proměnila ve vránu. Naposledy pohlédla na děti a odlétla s ostatními vránami do dalekých krajů. Od té doby se té vrbě začalo říkat vrba smuteční a jim potomkům se tak říká dodnes. Konec. Spí už. No jo, dobrou. Dobrou.